roce 1930 přenesl inženýr František Janeček část svého zbrojařského závodu z Prahy do Týnce nad Sázavou. Ovšem v té době o zbrojní výrobu už nebyl zájem, a tak se závod vrhl na výrobu motocyklů. Janeček koupil licenci na výrobu motorky německé firmy Wanderer a na Brodcích z bývalé přádelny vybudoval závod, ze kterého vyjížděly motocykly značky Yava do celého světa. Konstruktéři dosáhli dokonalosti, kterou dokumentovala třeba Yava 250, známá jako kývačka. Do roku 1987 vyrobili na Brodcích 3 miliony motorek.